Karlovarském kraji se dnes konal už 5. ročník rallye historických vozidel. Na startu se i letos představili opravdové skvosty motoristické historie a některým z naleštěných krasavců bylo i přes 80 let. MG Wartburg Indian nebo Java. Sokolovské náměstí dnes zaplnili závodníci na netradičních strojích. Na startovní čáru se letos postavila téměř 100 historických vozidel, z toho 45 automobilů. Je to hezký se na ty auta podívat. Mně se nejvíc líbilo ta MV. Mně se líbí ten Cadillac nejvíc. Jedním z nejzajímavějších strojů, který se účastnil závodu, byl například tento americký LaSalle z roku 1939. To je Cadillac, 9 z roku 69, má to obsah 7,8 litrů. Se těším už půl roku, nedělám nic jiného, než se těším, úplně nadšenej. Fakt. A bylo to jako za starých časů, bez navigace. Správný směr znali jen spolujezdci. Občas, když se zakoukám do krajiny a přeskočím nějakou řádku, tak nastane hned konflikt. Trasa byla dlouhá přibližně 90 kilometrů. Nehodnotí se ale rychlost, důležitější jsou technické dovednosti a schopnost řidiče získat na trati co nejvíce soutěžních bodů. Pán se ohnul a dáma kreslí na záda to, co je přetištěno, a pán má poznat a nakreslit hlavně to, co mu bylo namalováno na záda. Trasa je úžasná, ale tyhle úkoly, tenhle byl teda těžký na mě. Po projetí cílem následovala všemi očekávaná výstava. Návštěvníci si mohli prohlédnout například unikátní parní motocykl. Inspiroval jsem se 19. století takže vlastně páru vlastně tvořím novodobě už plynovým hořákem, jinak vlastně dvouválcový motor ze starého kompresoru, který prostě to převádí. No není to žádný rychlík ani vytrvalec, ale nějakou parádu to udělá. Jde o jediný podobný motocykl na světě. Alexandra Zvárová, Televize Nova.